Zdravím vás po dlouhé době. Teď jsem zrovna přijel z obchodu a připravil jsem si pro vás unboxážník a představení produktů, zdroje a SSDčka. Dneska to udělám jinak trošku a zkusím to pak nainstalovat přímo do počítače. Nejdřív, co jsem udělal za změny v kompu, už jsem tam nainstaloval motherboardu, už jsem tam zapojil všechny kablíky z casey a ještě jsem koupil jsem nový exhaust, tady jsem ho hned přidělal. Mně to přijde zbytečný, abych natáčel, jak zapojuju do casey kablíky, protože to je takový nudný a nic moc. Takže tak. Tak se vrhneme na ten unboxing. Nejdřív začnu asi tím SSDčkem. Vybral jsem si ten HyperX Savage 240 GB, parádní věc. Je to hrozně rychlý zápis, hrozně rychlý čtení, až to budu mít postavený, tak určitě udělám nějaký test, jakože hardwareový. Stál mě 2,5 litru, no, tak jako 2,7. Je to docela drahý, ale je to jako kvalitní, no. To otevřem. Jak můžete vidět, ještě jsem to fakt neotvíral, takže je to pravý unboxing. Je to pak real, zahodím. Ty, pěknej. No jo. Zabalený krásně. Jo, rámeček k tomu. Je docela takový hliníkový, je docela těžký. Hezký je. Spravím si kameru trošku. HyperX Savage. Asi ho dám. Myslel jsem, že bude tady. Že bude prostě na tom. A asi to taky udělám. Ale jako překvapil mě fakt, tak je pěkně udělaný, vypadá to hezky. Za ty prachy ještě, aby to bylo špatný. Tak to máme SSD. A teď tady suprový zdroj certifikace Gold Plus EVGA 550. Je to modulární zdroj, to je vlastně, proto jsem si to vybral, protože ta kejska je prťavá a sice tam nebude asi místo na žádný cable management, ale prostě aspoň mi tam nebudou trčet zbytečný nějaký dráty, který nepotřebuju. Takže proto tenhle. EVGA kvalita prostě stál mě 2,5 nebo 2,7. Tady vám můžu přičíst nějaký modulární, stabilní, prostě napětí, velmi nízký zvuk, japonský kapacitory, Intelligent Thermal Control System. Má to ještě takový ten čudlík na Eco, když chcete prostě, jo jasný, na Eco mod toho větráku, myslím, že to má nějaký, jo tady to píšou, má to 2 větráky, nějaký 140 mm. Prý to nedělá fakt zvuk žádný, je to tichý a já jsem prostě mega rád, že jsem si to koupil. Taky originální baleníčko, abyste mě že už jsem to měl předrozbalený a předpřipravený. Je to úplně prostě mega, nic nemám napsanýho, taky to tak asi zní, ale k tomu to podle mě patří k unboxážníkovi. No, tohle to budu muset asi nějak sloupnout růčo. Podle mě nemít to připravený, tak to k tomu patří. Ale jako pak na to člověk kouká, zjistí, že třeba něco mohl udělat líp, něco mohl udělat hůř.
Ale já to prostě chci říct vám tak, jak to je. Nepotřebuju žádný přípravy, si myslím. Ty vole, to je hrozně velký. Taštička na kablíčky. No, tohle je ta věc. Zahodím. Nějaký tady manuálek. A v tomhle se skrývá ta naše kráska. Hej, hustý. Takový grafitový design. Jo, tady si můžete všimnout, to je ten Eco mod. Na ten ventilátor. Jako provedení je hodně slušný. Pěkně smrdí, ale. Ale o to nám nejde. Co máme dál? Šroubky, těch mám hodně, protože ke case byly už nějaký šroubky. Super napájení, taky k tomu je. Kablíček, jo, na disky. Na disky, kablíček. Je, stahovací pásky, paráda, tak jsem to nemusel ani kupovat. Jo, tohle je napájení na procák. No jasný. Jo, to je na procák a ještě na grafiku, myslím. A nebo to je, ne. Co tam je dál? No jasný, tohle je VGAčko, grafika. CPUčko. Jo, to jsou disky. A další disky. Teda disky, kurva. Samozřejmě myslím SATA. Ne disky. Kablíky jsou fakt parádně udělaný, jsou potáhlý takovým smooth matrošem. No, je to fakt pěkný. K tomuhle nějaká krytka. No jasný. Napájení motherboardy. Jo jasný, to potřebuje takhle velký. Zkrátka, no prostě jsem se do toho zaplet, to je jedno. Je to v pohodě. No. Takže to je obsah tady tohohle z toho. Tak teď se asi vrhneme na připojování zdroje do systému. Tahle case má zdroj tady vepředu. A tady vidíte cable, který vede pak ze spoda do zádu systému. Takže, no, tak já to tam asi jdu přidělat. Tady jednoduchým otočením vyndáte mřížku. A teď bude docela, jestli to tam sedí, protože já jsem si to nepočítal. Ale má to být ATX, no, tak snad to tam sedne. Doporučuji, když takhle děláte něco s kompem, magnetický šroubovák, který já nemám. Protože nejsem schopný si ho obstarat. Když stavíte komp, je dobrý mít dobrý nářadí. Já bych řekl, že to je přímo nutný mít dobrý nářadí.
Tak je tam. Je to tam? Omlouvám se za drobné zdržení. Tak zdroj máme. Tak to bychom měli zdroj. To zapojení. Nevím, jestli to mám dělat na kameru. Asi jo. Chcete to? Ne, já to natočím. Natočím to, protože chci. Ale aby se mi pracovalo s tím snáš, tak sundám tuhle přední desku. Tak teď první kables máme motherboard kables. Rozvážem. Jo, tyhle ty kraviny, to se mega hodí. Doporučuji schovávat. Já jsem možná, jo vlastně, OK. Já to vyndám a nejdřív všechno tam zapojím. To je totiž mnohem jednodušší. Takhle bych to tam musel tak nějak prostě halabala dávat. Takže motherboardos. Vidíte tady MB na cablu. Na cablu je taky MB. Tady, šup. Slyšíte krásné cvaknutí. Vybrusticha, aby to bylo slyšet. To znamená, že je všechno v pohodě. Tak, cvak, cvak. Máme motherboard cable, protáhnu si ho tady dírou, aby mě to nepřekáželo. Co pak? CPUčko. CPUčko. Jo. Vezmeme CPUčko. Zase odšroubuju kejblík. Odšroubuju. Pro mě to je odšroubuju, protože to je takový šroubek prostě, je to v tom spinu. CPUčko, jo, kolika pinový tam mám CPUčko? 8 pin. Pich. Zas protáhnu dírou. Co tam mám dál? Dál tam mám VGAčko, takže grafiku budu dělat až později. Ne, já to no, to je jedno, to tam bude viset. Tak dám i VGAčko. Ne, Molex. Ne. Jo, VGAčko. VGAčko. Tyhle, musím to řeknout to ještě 50krát. Kurník. Zapojím VGAčko. Fail. Zapojený VGA 1 a teď ještě disky. To bude mega dlouhý video. To budu muset nějak sestříhat.
Tyjo, tohle se bude zapojovat opravdu špatně. Ten disk budu muset asi odšroubovat. Tak dávám do saty šupky, protáhnu dírou. No takhle malá kejsa, cable management bude jako fakt ostrej. To prostě bude ořech. Ty vole, já už jsem nějaký unavený dneska. No to nejde. Ach jo. Nikdo nemá rád malý šroubky. Řekněte mi někoho, kdo má rád malý šroubky. Nikdo. Vyndal jsem disk, aby se mi líp pracovalo s ním a mám tady to SSDčko, který půjde přímo na to. Takhle. Mám na tom speciální takovou oboustránku. Na to takhle. No to drží jak čert. Tak jo, tak mám hotovo, skončil jsem s tou kabeláží. SSDčko už je na tom, všechno je zapojený, teď už jenom koupím procák a už by to mělo šlapat. Grafiku jsem teda nezapojil, no. Nějaký cable management jsem zkusil a je to docela, musím říct, že to je docela obtížný stavit takový malý počítač. Hele, tak jo, dík, že jste se podívali na tohle video, dejte mi like a hodně štěstí při stavění počítače. Čus!